Čau, zdravím všechny, tady je HolubX a vítej u nového videa. Určitě víš, že Fortnite je hodně o mechanickém hraní, to znamená, že ať je to building, ať je to aiming, ať je to nějaké retakey, tak všechno je to vlastně mechanické hraní, které je ve Fortniteu dost důležité. Pojďme se teda v tomto videu zaměřit na tři nejhlavnější mechaniky ve Fortniteu, a to je aim, building a editing. Já už jsem videa na aiming, na editing a i na aiming točil, jenomže ty videa už taky mají nějak ten pátek, to znamená, že by bylo vhodné tyhle videa updatenout a přišlo mi zbytečné točit o tom 3 videa zvlášť, když můžeme udělat jedno pořádné video, do kterého zahrneme všechny tyhle ty 3 main mechaniky. Ještě k tomu je teda nová sezona, to znamená, že styl hraní těch mechanik se trochu změnil a myslím si, že je teda dobré udělat nějakým způsobem update na tyhle všechny 3 main mechaniky. Ještě takhle před začátkem, podívejte se na tyhle čísla. Jsem strašně moc rád, že vás ten content baví a že mi takhle podporujete. No a když už jsme u toho, pojďme pro tohle video dát 2300 lajků. Je to trošičku větší číslo, ale já si myslím, že vy to dáte. Já už to teda nebudu nějak dál zdržovat, díky moc, že jsi na tohle video kliknul, doufám, že se ti bude líbit, no a my můžeme jít na to. Jak jsem říkal na začátku, tak ve Fortniteu jsou teďka 3 hlavní mechaniky. Aiming, editing a building. No a protože je teďka aiming o trošičku více důležitější než tyhle zbylé 2 mechaniky, jako je editing a building, tak se na aiming podíváme jako první. Protože mechaniky jako editování a buildění můžeš ovládat na elitní úrovni, no když nebudeš umět dobře aimit, tak ti to bude úplně k ničemu. Jak teda můžu aim trénovat? Abychom si tak nějak ujasnili podstatu, jak aim trénovat pro PCčkaře i pro páčkaře, tak si ukážeme pár training map, plus ještě speciální mapy nebo speciální programy přímo pro PC hráče. Hráči, kteří hrají klávesnici a myš, to mají trošičku jednodušší, ačkoliv se to kvůli aim assistu na páčkách nemusí zdát. Jde vlastně o to, že PCčkaři mají více možností, jak ten aim trénovat. Mají softwary, jako například OSU nebo Kovaak's. No pokud jdeš na páčkách nebo na konzoli, tak tam většinou máš, nebo tam vlastně jenom máš možnost tu, že si stáhneš nějakou kreativ mapu a tam ten aim trénuješ. Takže ve zkratce, páčkaři mají vlastně možnosti pouze in-game. Za to PCčkaři, nebo ti, co hrajou na klávesnici a myši, na počítači, tak ti mají možnosti externích softwarů, jako je například právě ten Kovaak's nebo OSU. Zrovna právě ten Kovaak's je perfektní věc, jak si můžeš i natrénovat. Bohužel je to program nebo hra, kterou si musíš zakoupit na Steamu. Nicméně je tady ještě varianta zdarma, není to přímo oficiální Kovaak's, ale jmenuje se to 3D Aim Trainer. Je to vlastně Aim Trainer, nainstalovaný přímo v prohlížeči, takže nemusíš nic stahovat nebo instalovat, stačí prostě otevřít prohlížeč, napsat tam 3D Aim Trainer a můžeš trénovat svůj aim. Odkaz na tenhle Aim Trainer tě mám do popisu tohoto videa, takže nemusíš nic hledat, stačí prostě rozkliknout popis a tam najdeš odkaz. Nejlepší na tom teda je to, že to je teda za prvé zdarma a za druhé můžeš trénovat tracking, můžeš trénovat fliky, prostě cokoliv, co ve Fortniteu potřebuješ, co se týče teda aimu. Jak jsem to teda hrál já, tak já mám teda, když hledám nějaké aim trainy na internetu zdarma, tak tam většinou mám problém, že tam je nějaký delay, že to je hodně zpomalené nebo že tam je akcelerace. Nicméně, jak jsem hrál na ten 3D Aim Trainer, tak jsem na žádnou akceleraci nenarazil, prostě mi ta hra přišla strašně responsivní a byla smooth. Jenom podotýkám, že s touto stránkou nemám žádnou placenou propagaci, ale protože ta stránka je zdarma a je výborně zpracovaná, tak si úplně v pohodě zaslouží shoutout. Odkaz teda na tuhle stránku tě dám do popisu tohoto videa. No a pokud si páčkař nebo PCčkař, kterému se lépe trénuje přímo in-game, tak tady jsou kreativ aim mapy. Já ti pár kodů na Creative Aim Mapy hodím do popisu tohle videa, takže si můžeš otestovat, která ti vyhovuje nejlépe, no a potom na ní trénovat. Co se týče aimu jako takového, tak je tady ještě hodně důležitá věc, která tady hraje roli, a to je tvoje senzitivita. Pokud si ten typ hráče, který si furt mění senzitivitu a nemůže najít tu, která by mu vyhovovala nejvíce, tak video čistě na senzitivitu, jak si vlastně najít nejlepší senzitivitu pro sebe, jsem už točil, takže ti ho dám do popisu tohle videa. No OK, tohle to byl teda po mechanické stránce aim. Pojďme se teďka přesunout na druhou část videa, a to jsou teda mechaniky jako edit a build. Správný build potřebuješ k tomu, aby si naučil retakey nebo přestavení oponenta. No a správný editing potřebuješ k tomu, aby si mohl dělat nějaké dobré outplaye. Hodně lidí tyhle ty dvě věci odlišuje, že prostě má dvě mapy, jednu na editing a jednu na building. Co se týče editu, tak tady jsou například edit cross mapy, to znamená, že můžeš si dát nějakou mapu zase do kreativu a tam trénovat čistě editing. No a co se týče map čistě pro building, tak tady jsou vlastně free build mapy. Tohle jsou všechno super možnosti, jak aim a building trénovat. Nicméně já preferuji možnost, že máš vlastně ty dvě mechaniky spojené v jedné mapě. No a ještě nejlepší by to bylo, kdyby jsi měl v té hře nějakého oponenta, nejlépe reálného hráče. Jednou z alternativ, co můžeš teda udělat, je to, že si seženeš nějakého kamoše a s tím půjdeš do 1v1ček. A nebo způsob, který teda preferuju já, je ten, že skočím do kreativu a zkusím hledat vlastně kreativy, kde je třeba 5 hráčů nebo 6 hráčů, kteří hrajou právě na té 1v1 mapě. To znamená, že vlastně na jedné mapě mám reálné hráče, proti kterým hraju, mám tam free building, mám tam možnost vybrat si zbraně, takže trénuji i aim. No a v poslední řadě tady trénuješ i ten edit. Na nic se tady nečeká, je to prostě rychlý fight, plus tady máš spoustu hráčů, takže to je vlastně úplně takový, když tak řeknu, deadmatch. Za mě je to skvělý způsob, jak se roztrénovat, takže jediná věc, co musíš udělat, je, že skočíš do kreativu, do field kreativu a tam musíš najít 1v1 mapu. Ta mapa se jmenuje tuším nějak 1v1 fighting nebo nějak tak, celkem teďka, jak jsem si všiml, tak to je celkem dost hráčů v poslední době. Jak kdysi byly oblíbené boxfighty, tak teďka je vlastně nějakým způsobem oblíbená ta 1v1 mapa. Takovým dalším způsobem, na který jsem narazil nedávno ve Fortnite komunitě, je to, že si hráči v kreativu klasicky postaví platformy a tam dají boostpady. Čas na těch boostpadech si nastaví na infinitive, to znamená, že ten boost time mají vlastně do nekonečna po celou hru. No a potom klasicky free building. No a tím, jak jsou vlastně boostnutí, že vlastně mají rychlejší movement, tak se snaží adaptovat na to rychlejší editování a stavění. No a potom v klasické hře, kde mají klasicky ten pomalý movement, tak jsou už zvyklí z toho rychlého movementu editovat rychleji. To znamená, že s tím pomalejším movementem jim to přijde, že ta hra je pomalá, tím pádem dávají lepší edity a lepší buildy, protože jsou právě adaptovaní na ten rychlejší build z toho kreativu. Je to samozřejmě také výborný způsob, jak se buildění a editování naučit, nicméně chce to hodně tréninku. Tohle to teda byly způsoby, které by ti mohly pomoct v trénování tvých mechanik. Jenom takhle na závěr podotýkám, že aim je hodně podstatnou věcí, to znamená, že bys měl klást větší důraz na ten aim. Říkal jsem to i na začátku, ale teďka to zopakuju, protože hodně hráčů dělá to, že se podívá na Raidera a vidí, jak perfektně prostě edituje, tak jde do kreativu a chce se to naučit taky. No a od aimu úplně upustí. Hodně hráčů zapomíná to, že Fortnite není Minecraft a to je největší chyba. Takže pokud trávíš většinu času v kreativu, kde prostě edituješ a stavíš, a potom v real matchi narazíš na typka, který ti dá za 180 a ty mu dáš za 40, tak to bude možná právě tím, že máš slabý aim. Tohle to je teda z tohle videa úplně všechno. Pokud se ti video líbilo nebo ses dozvěděl něco nového, tak budu moc rád, když dáš odběr nebo like. No a dolů do komentářů mi můžeš napsat, jak mechaniky trénuješ ty. Taky mi napadla jedna věc a to je ta, že byste mi mohli poslat vaše klipy ze her, no a já bych s komunitou nějakým způsobem na ně reagoval a řekli bychom na ně svůj názor. Takže pokud máš nějaké klipy s momentem, kdy nevíš, co jsi udělal špatně, tak to nahraj na YouTube a pošli mi odkaz do komentáře tohohle videa. No a já nějak vyberu a dáme do dalších videí. No a jako na závěr každého videa, tak i na závěr tohohle chci jenom připomenout, že na tomhle kanále probíhá turnament o 2800 V-bucků. Je to spíše takový startovní turnament, takže chci otestovat, jak se to chytí, jaký to bude mít úspěch. No každopádně ta cena nebo ten price pool 2800 V-bucků tam opravdu je, takže pokud chceš připojit i ty, tak odkaz na video, které je čistě o tom turnamentu, ti dám teďka trigger do tohle karty, nebo ho máš v popisu tohle videa. Já ti teda děkuji, že jsi podíval na tohle video, no a my se uvidíme asi u někoho dalšího. Měj se pěkně a zatím čus.